Páni. Na 4600 metry se z nejmodernější americké stíhačky stávala bezbraná kořist. Jen si to představte. Letoun, který měl vládnout obloze, byl ve výškách, kde se bojovalo, prakticky k ničemu. Páni. Píše se rok 1940. Britské královské letectvo zoufale potřebuje stíhačky a obrací se na americkou firmu North American Aviation. Její prezident James H. Kindleberger učiní smělý slib. Páni. Místo pouhé licenční výroby postaví za rekordní čas zcela nový, lepší letoun. Tak se v Kalifornii zrodil prototyp NA-73X. Budoucí P-51 Mustang na papíře byl dokonalý. Páni. Zpráva vyšetřovacího výboru Senátu USA jej později nazve aerodynamicky nejdokonalejším stíhacím letounem, jaký existuje. Páni. Měl revoluční křídlo s takzvaným laminárním prouděním, které teoreticky slibovalo nevídanou rychlost a dolet. Ale měl jednu fatální slabinu. Srdce. Páni. Jeho motor Allison V10 byl silný, ale jen nízko u země. Chyběl mu pokročilý dvoustupňový kompresor. Páni. Nad kritickou hranicí přibližně 4600 metrů, kde se odehrávaly klíčové souboje s německými Messerschmitty a Focke-Wulfy, ztrácel výkon tak dramaticky, že piloty byli bez šance. Páni. To není jen technický údaj v manuálu, to je rozsudek smrti. A teď se podržte, protože to nebylo jediné, co vás v tomto letadle mohlo zabít. Podívejte se na rané verze P-51B a C. Páni. Vidíte ten vysoký, masivní hřbet trupu hned za pilotovou hlavou. To nebyl jen designový prvek, byl to obrovský slepý úhel. Smrtící zóna, kam jste neviděli. Páni. Německé stíhačky se mohly nepozorovaně přiblížit zezadu a zahájit palbu dřív, než jste vůbec tušili, že tam jsou. Jeden z pilotů to popsal naprosto jasně. Páni. Aby přežili, museli neustále prudce zatáčet letadlem, jen aby si zkontrolovali svou 6. hodinu. Představte si ten neustálý stres. Páni. Bojujete o život a zároveň musíte kroutit řízením jen proto, abyste viděli za sebe. Takže tu máme letoun se 2 zásadními chybami. Páni. Má slabé srdce pro boj ve výškách a slepý bod, který zve nepřítele k útoku. Jak se pro boha z tohoto stroje plného kompromisů mohla stát zbraň, která zlomila vás Luftwaffe? Páni. Odpověď přišla z nečekaného místa. Z Anglie. V dubnu 1942 sleduje testovací pilot Rolls-Royce Ronald Harker let Mustangu. Vidí jeho elegantní, aerodynamicky čistý drak. Páni. A slyší dušený kašel jeho motoru ve výšce. A v tu chvíli ho napadne něco naprosto kacířského. Něco, co změní pravidla hry. Navrhuje vytrhnout americkému letadlu jeho americké srdce, páni, a nahradit ho britským. Ale mohla pouhá výměna motoru skutečně vyřešit i problém se smrtícím slepým úhlem a proměnit tento letoun v nezastavitelnou legendu, páni. Pouhá výměna motoru. To se zdálo jako jednoduché řešení, ale v letectví nic není jednoduché. Zvláště ne v roce 1942, kdy se každá hodina počítala. Ronald V. páni. Harker, testafancem pilot společnosti Rolls-Royce, si všiml jedné věci. Drak Mustangu byl aerodynamicky vynikající. Byl to krásný stroj, který se jen dusil. Jeho návrh byl odvážný. Páni. Vyměnit americké srdce za britské. Konkrétně za motor Rolls-Royce Merlin řady 60. Tento motor, vyráběný v Derby v Anglii, měl totiž klíčovou výhodu. Dvoustupňový dvourychlostní kompresor. Páni. To znamenalo, že si udržel svůj výkon i ve velkých výškách, kde Allison V10 selhával. Ale nešlo jen o to nacpat jiný motor do letadla. To je jako zkusit dát motor z náklaďáku do závodního auta. Páni. Museli se provést značné úpravy. Inženýři museli přesunout křídlo mírně dopředu, aby zachovali těžiště. To je detail, který mnozí přehlížejí, ale je to důkaz, jak pečlivě se k problému přistupovalo. Páni. A výsledek? Dne 26. října 1942 v Hucknallu v Anglii poprvé vzlétl Mustang s motorem Merlin. Ten den se zrodila legenda. Najednou se Mustang stal dravcem. Páni. Dosáhl rychlosti 710 km ve výšce téměř 9100 metrů. To bylo o neuvěřitelných 160 km více než u verze s motorem Allison. Přemýšlejte o tom, páni. Takový rozdíl v rychlosti znamená v boji rozdíl mezi životem a smrtí. Z bezbrané kořisti se stala hrozba. Clarence E. páni. Bud Anderson, stíhací ESO, to popsal výstižně. Merlin měl obrovské množství síly a byl stejně doma vysoko i nízko díky svému dvoustupňovému dvourychlostnímu kompresoru. To je ta klíčová věta, páni. Merlin proměnil Mustanga z regionálního bojovníka na vládce celého nebe. V červnu 1943 začala sériová výroba verze P-51B s motorem Merlin, páni. Ale proč tak dlouho trvalo, než se tato zřejmá vylepšení dostala do výroby? Proč se s takovou změnou otálelo, páni? Protože i když Britové měli motor Merlin, neměli dostatečnou výrobní kapacitu pro pokrytí amerických potřeb, páni.
A tak se do hry vložila americká firma Packard Motor Car Company, která začala licenčně vyrábět motory Merlin pod označením V650. Toto partnerství bylo zásadní. Bez něj by Merlin Mustang nikdy nedosáhl tak masového nasazení. Ale stále tu byl jeden zásadní problém, který ani nový motor nevyřešil. Slepý úhel za pilotem. Rané verze P51, včetně těch s Merlinem, stále trpěly masivním hřbetem trupu. Piloti museli neustále kroutit krkem, nebo dokonce celým letounem, jen aby se ujistili, že za nimi nikdo není. To vás vyčerpá, to vás rozptýlí a to vás stojí drahocenné sekundy v boji. A tady se dostáváme k dalšímu aha momentu. Řešení přišlo ve formě, která se dnes dá samozřejmá, ale tehdy to byla revoluce. Verze P51D, která se začala masově objevovat v polovině 44, přinesla tzv. Bubble Canopy, bublinový kryt kabiny. To nebyla jen kosmetická úprava. To byla zásadní změna, která pilotovi poskytla téměř 360° výhled. Už žádné divoké zatáčení jen pro kontrolu. Už žádné slepé úhly, které by ukrývaly nepřátele. Bublinový kryt kabiny Malcolm na starších verzích P-Bad BC, ačkoliv nebyl tak dokonalý, již nabízel značné zlepšení výhledu. Ale P-Bad posunul tento koncept na novou úroveň. A právě to v kombinaci s doletem dalo Mustangovi nevídanou převahu. Brigem. Tommy Hayes to vyjádřil jasně. Měl 3 vlastnosti, které nejvíce potřebujete, pokud máte doprovázet bombardéry do Berlína, dolet a dolet. Ale byl to opravdu jen motor a kabina, co Mustangu udělalo legendu, nebo se za jeho úspěchem skrývalo něco víc, něco, co se skrývalo v samotném vzduchu, kterým proplouval? Nebo se za jeho úspěchem skrývalo něco víc, něco, co se skrývalo v samotném vzduchu, kterým proplouval? Právě zde, v neviditelném proudění kolem křídel, ležela další část záhady. Mustang byl jedním z prvních letounů, který se pyšnil křídlem s laminárním prouděním. Zní to vědecky, že? Ale co to vlastně znamená? Teorie byla jednoduchá. Takové křídlo mělo snížit odpor vzduchu o 25 až 50% oproti starším konstrukcím. Představte si to jako superhladký povrch, po kterém vzduch klouže bez turbulencí. Méně odporu, vyšší rychlost, delší dolet. To je snem každého konstruktéra. Ale teď se podržte. Historie je plná ironie. Dosažení laminárního proudění v bojových podmínkách bylo téměř nemožné. Proč? Protože byste potřebovali dokonale hladký povrch. Bez nečistot, bez hmyzu, bez škrábanců. Bez jediné nerovnosti. A teď si představte bojové operace. Bláto, prach, déšť, bojové poškození. To vše narušovalo ideální podmínky. Odhaduje se, že v 95% bojových situací křídlo Mustangu nefungovalo v laminárním režimu. To je šokující číslo. Měli jste letadlo navržené pro revoluční aerodynamiku, ale v praxi ji téměř nikdy nevyužívalo. Takže byla celá zbytečná? Vůbec ne. A zde se dostáváme k tomu, co nikdo nečekal. I s turbulentním prouděním, bez perfektního laminárního režimu, mělo křídlo Mustangu nižší odpor než křídla jiných stíhaček, například německých Befesu Detret. Jak je to možné? Některé zdroje tvrdí, že výhody křídla plynuly spíše z jeho celkového tvaru než z reálně dosaženého laminárního proudění. Jeho geometrie mu umožňovala dosahovat vyšších rychlostí před nástupem jevů stlačitelnosti, které u jiných letounů ve vysokých rychlostech prudce zvyšovaly odpor. To je detail, který se často přehlíží. Křídlo, které nefungovalo tak, jak bylo navrženo, přesto přinášelo výhody. To je paradox, ale to není všechno. Design laminárního křídla měl i svou temnou stránku. Způsoboval, že letoun měl tendenci přecházet do pádu a vývrtky velmi náhle, téměř bez varování. To je děsivé. Jeden moment letíte, další se řítíte k zemi. To je cena za pokročilý design. Ale konstruktéři z North American Aviation šli ještě dál. Využili jeden z nejméně pochopených aerodynamických jevů. Chladič umístěný na břiše letounu. Zdálo se to jako nutné zlo, ale nebylo. Využíval takzvaný Meredithův efekt. Horký vzduch opouštějící chladič vytvářel malý, ale znatelný přídavný tah. To je jako mít malý proudový motor navíc. Snižovalo to celkový odpor letounu a tím pádem zvyšovalo rychlost. Přesný a kvantifikovatelný podíl Meredithova efektu na celkovém výkonu je dodnes předmětem odborných debat. Nikdo přesně neví, jak moc to pomohlo, ale pomohlo. Takže máme letoun s motorem Merlin, který mu dává sílu, a s křídlem, které je i přes své nedostatky efektivnější než u konkurence. A pak je tu ten bublinový kryt kabiny u verze P51D, který řeší slepý úhel. To jsou všechno klíčové faktory. Ale jaká byla realita?
Mnoho pilotů údajně preferovalo starší, rychlejší a obratnější model P-51BC s krytem Malcolm Hood. Ten nabízel dostatečný výhled a letoun byl prý stabilnější. Ale velitelství upřednostňovalo model P-51D. Proč? Měl o něco větší dolet a standardizovaný lepší výhled. To bylo klíčové pro strategii doprovodu bombardérů na dlouhé vzdálenosti. I tady se střetávají preference jednotlivců s požadavky strategie. A toto napětí je součástí příběhu P-51 Mustang se stal legendou. Zpráva vyšetřovacího výboru Senátu USA pro válku z roku 1944 ho označila za aerodynamicky nejdokonalejší stíhací letoun, jaký existuje. Ale jeho cesta k tomuto titulu byla plná chyb, kompromisů a nečekaných zvratů. Byl to letoun, který uspěl navzdory svým designovým nedostatkům, nebo právě kvůli nim? A jaká je skutečná cena takového vítězství? Byl to letoun, který uspěl navzdory svým designovým nedostatkům, nebo právě kvůli nim? A jaká je skutečná cena takového vítězství? Odpověď leží v příbězích mužů, kteří s ním letěli. V roce 1944, kdy se P-51D s bublinovým krytem kabiny začal masově nasazovat, se Mustang stal symbolem naděje pro posádky bombardérů. Představte si ten pocit, když letíte hluboko nad nepřátelským územím. Kolem vás sviští střely a pak se objeví stříbrná silueta na obloze. Mustang, to je okamžik, který mění všechno. Brick, gen, Thomas Tommy Hayes to popsal naprosto přesně. Měl 3 vlastnosti, které nejvíce potřebujete, pokud máte doprovázet bombardéry do Berlína. Dolet, dolet a dolet. To nejsou jen slova. To je svědectví o zoufalé potřebě ochrany, kterou Mustang dokázal poskytnout. Ale ta ochrana měla svou cenu. Pro piloty Mustangu. Ti muži strávili v kokpitu hodiny, často v mrazivých výškách v neustálém napětí. Každá mise byla loterie. Každé vzlétnutí mohlo být poslední. Co asi cítil Clarence E. Bud Anderson, stíhací ESO, když poprvé uzedl do Mustorem Merlin. Věděl, že Merlin měl obrovské množství síly a byl stejně doma vysoko i nízko, díky svému dvoustupňovému dvourychlostnímu kompresoru. To je vědecký popis. Ale pro něj to znamenalo jediné. Šanci přežít, šanci vrátit se domů. Ten pocit, když motor Merlin s výkonem přes 500 koní zaburácí a letoun vás tlačí do sedačky. Slyšíte ten řev, cítíte vibrace v celém těle. To je živoucí stroj. A vy jste jeho součástí. Ale pak je tu ta temná stránka. Křídlo, které nefungovalo v laminárním režimu, jak bylo zamýšleno. Křídlo, které mělo tendenci přecházet do pádu náhle bez varování. Co si asi mysleli piloti, kteří zažili ten děsivý okamžik, kdy se letoun bezdůvodně propadne? Jak se s tím vyrovnávali? To je otázka, na kterou se v učebnicích nedočteme. Ale museli se s tím naučit žít. Museli letounu důvěřovat, i když je občas zradil. A pak je tu ta volba. Mezi P-51BC s krytem Malcolm Hood a P-51 s bublinovým krytem. Mnoho pilotů údajně preferovalo starší, rychlejší a obratnější P-51BC. S krytem Malcolm Hood, který jim sice nedával tricígrá výhled, ale stačil. Peter Feigal, umělec specializující se na vojenské letectví, zdůrazňuje, že P-51B byl rychlejší a létal rovněji plynuleji s hladkým trupem a stále měl dolet 350 mil. Ale velení? Velitelství upřednostňovalo P-51D. Proč? Protože měl o něco větší dolet a standardizovaný lepší výhled. To nebylo o individuálních preferencích, ale o strategii. O ochraně každého bombardéru. O každém životě. To je rozdíl mezi osobní volbou a nutností. Mustang není jen letadlo. Je to příběh inženýrů z North American Aviation v Inglewoodu, kteří ho navrhli v roce 1904. Je to příběh Ronalda V. Harkera z Rolls-Royce, který v dubnu 1942 navrhl výměnu motoru. Je to příběh Stanleyho Hookera, inženýra Rolls-Royce, který stál za vývojem dvoustupňového kompresoru pro motor Merlin. Ale především je to příběh mužů, kteří v něm seděli, kteří v něm bojovali, a kteří díky němu přežili. Jakou cenu zaplatili za toto vítězství? A co nám to říká o lidské vynalézavosti tváří v tvář nemožnému? Co nám tedy příběh Mustangu říká o lidské vynalézavosti? Říká nám, že dokonalost není jednorázový akt stvoření. Je to proces, chaotický, bolestivý a plný slepých uliček. Mustang se nezrodil dokonalý. Stal se jím. Byl vytesán z chyb, kompromisů a šťastí.